Tady šachovnicový praporek už leje. Zpátky už slalom nedělá, jo? Ne, jo. Pozor, první závodní do cíle. A už to jistí na horké. Jeď, hrabej. Hrabej. Slalom. A jej, že ostrý zatáčky, šlapej a ostrý zatáčky. Pojď, až na konec. Ostře a pojď. Ostrá otočka. Hrabej, pojď. Pojď na ty nohy. Pořádně. Šup. A už se blíží druhý závodní. Čas dobrý. To bude dobrý. A je v cíle. Pojď. Tíkej. A zaber. A pěkně udělej slalom. Pěkně mezi kůželi. Tak. Alpa francouzka. Tak deleguješ na někoho jiného. Her? Další závodník, šachovnicový praporek, už se nervoz je třeba a už se těší. A už to vidí chvíle, Počkej Kájo, pozor. Jo? Ještě hezký. Děkuji. Děkuji.
postavíme. Ale asi avarky ne. Pojď největšího do největšího. Tak, když mi to je avarky, Tak závodníci, kdo si myslíte, že vyhrál? Já si myslím, že já jako ředitel. Ale závodili jste všichni statečně a srdnatě, takže si zasloužíte odměnu a cenu všichni. Takže, na to. Jdeme na to. Takže první ho tady má. Toho tady mám prvního. A jedna hůže. Takže tady má. Gratuluji závodníkům. Pak tady máme, toho tady máme. Jediná holka. Máme tady, tak to vypadá větší. Gratuluji. Krásný závod. Tady máme, až se svojí zasloužené medaily. Vojtíška dohnala, kdo pak to bude asi? Pobeš ty. Gratuluju závodníku. Největší závodník. Jel trasu dvakrát. Jo, ten je vlastně. Gratuluju.